Tak tady v tomhle městě jste s Ačkem, tak jak vnímáte soustředění s Veronikou Vítkou, Markétou Davidovou a spol? Určitě to pro ty mladý holky je výhoda, protože vidějí ty naše nejlepší, jakým způsobem tráví celý den, co dělají při tréninku, co dělají mezi tréninkem, můžou od nich okoukat hromadu věcí. Takže to si myslím, že je dobrý pro ty sportovce a pro nás, pro trenéry, je strašná výhoda to, že můžeme využít celé to zabezpečení toho A týmu. Masérama počínaje, biochemii konče a tak dále, takže výhody to má. Viděl jsem, že tady máte 11 holek, tak není to někdy až moc? Někdy je i jedna ženská moc, ale tahle ta skupina si myslím, že je strašně svědomitá a ví, proč tady jsou a dělají tu práci, kterou po nich chceme, takže v tomhle ohledu vůbec problém nevidím. Když začínáte přípravu po boku Kamily Rajdlové, tak jak to zatím hodnotíte? Zatím si to všechno musí sednout, musíme si na sebe trošku zvyknout, musíme vědět, co jeden od druhého očekáváme a vůbec Kamča musí vidět, kam ten tým směřuje, vůbec co je to biatlon a tak dále, takže všechno je to na začátku, ale bude to dobrý. Máte za sebou první týdny tady u českých juniorek, tak jak se vám zatím líbí u biatlonového týmu? Tak líbí. Já jsem osobně byla na prvním soustředění v Letohradu, tohle je druhý soustředění a já musím říct, že holky jsou fajn a hlavně chtějí pracovat a to si myslím, že je základ úspěchu, mají motivaci a pak se všechno dělá mnohem z nás. Jste působila u skokanek na lyžích, takže tam bude asi velký rozdíl ten přechod mezi skokankami a biatlonistkami. Tak určitě, to je úplně jiný sport, ale na druhou stranu dá se tam použít různý posilovací dynamické prvky, které využívají ty skokanky a dá se to určitě zařadit i mezi ten trénink toho rozvíjení té dynamiky u běžců třeba. A jaké jsou holky už hašky, tady novou Neumannovou nebo Rajdlovou? Ne, já musím říct, že jako lyžujou velmi slušně. Určitě jako každý, jako já, i nebo jako Katka, vždycky tam jsou nějaké rezervy a i ty nejlepší pořád na té technice musí pracovat a musí se zlepšovat, ale jako v celku si myslím, že to vypadá jako dost dobře.